bude hlava. Neboj hlavy, se nebude. Super. A dál, jdeš furt dál, šlapej, dej si lehčí, vepředu si dej malej. Neboj, pomaličku. Hlavně opatrně. A ty se to držet víc doleva. Jo, super. Super na tyši, kurva. Super na tyši. Dobrý? Pojď na tak pojedem tamhle, uvidíme, jak to tam bude vypadat, třeba se to zlepší.